autonomní antifašisté, kteří se nezdráhají použít jakékoliv prostředky proti všem projevům fašismu, rasismu a antisemitismu. Jsme antifašisté, kteří dnes a denně riskují svoje pohodlí a konfrontují tuto novodobou fašistickou špínu vždy, když to nejméně čeká. Jsme antifašisté, kteří se budou vždy v čele a vždy v první řadě obětovat pro svobodný život všem, kteří jim nepohrdají. My jsme pravá tvář antifašismu. A tak jako mohou být naši předkové hrdina medaile a vyznamenání za boj proti fašistům, tak stejně tak i my jednou budeme hrdina svoje činy, bez ohledu na represivní složky, které nám rozdávají paragrafy na místo čestných řádů. Nebo bez ohledu na laxní a znuděnou veřejnost, která bude doma u televize neonacistům při jejich trestných výpravách tleskat. Bez jakéhokoliv zájmu podívat se systému kriticky do očí a pojmenovat kořeny a problémy rasismu a xenofobie obecně. Tak jako bojovali naši předkové proti vzniku fašistické ideologie v Itálii, tak jako bojovali naši předkové proti fašismu v obou světových válkách, tak i my se dnes a denně stavíme novodobým fašistům, ať už jsou schovaní pod jakoukoliv organizací či politickou stranou, a rozhodně v našem úsilí nepolevíme. V našich srdcích hoří plamen nenávisti a zároveň hrdosti na všechny, kteří v našem boji položili životy, ať již našich kamarádů z Čech nebo z kterékoliv jiné země. Vzpomeňme na Jana Kučeru, který se otevřeně postavil ozbrojenému fašistickému parchantovi a zaplatil vlastním životem. Za všechny své násilné projevy budou neonacisté píkat. Mohou očekávat naši adekvátní, cílenou a konkrétní reakci. Smrt fašismu! Antifa! Nejdůležitější mezi lidma, mezi náma je změnit myšlení, aby konečně už nebylo strašný násilí a to naše mocenské myšlení a prostě, aby jsme konečně byli inteligentníma bytostma a ne lidma z druhé ruky. Děkuju. Česmu patenty na pravdu, přístupu ke světu, pokoře, přírodu, ovládnou planetu. Hlasuju proti, proti růžovým snům. Hlasuju proti, zasraným náckům. Hlasuju proti, proti růžovým snům.